Konnichiwa, hi a nazdar. Já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho herního pořadu RPG neboli Rohlíkovy pondělní glosy. Dnes se bez jakýchkoliv okolků vrhneme na novinky z minulého týdne, takže jdeme na to. V Americe se posledních pár let udílejí ceny těm nejlepším hrám a jejich vývojářům. Jeden by až řekl takové herní Oscary. Krom udílení samotných cen se vývojáři snažili zapůsobit i novými trailery, když oznámeným hrám, nebo dokonce několik nových her oznámit. Dočkali jsme se tak oznámení dvou nových her od Telltale, velmi nadějného indie projektu No Man's Sky a tak dále. Ale nenechme se rozptylovat a vrhněme se tedy na ty nejdůležitější kategorie a jejich výherce. Nejočekávanější hra Titanfall. Herní postava roku, dvojčata Lutis. Hra roku, GTA 5. Studio roku, Naughty Dog. Střílečka roku, BioShock Infinite. Nejlepší akční adventura Assassin's Creed 4 Black Flag. My only oath is to my crew and together we will take back what is rightfully ours. Nejlepší sportovní hra NBA 2K14. Nejlepší nezávislá hra Gone Home. I'm sorry I can't be there to see you. I'm just sorry. Nejlepší RPG Ni no Kuni Wrath of the White Witch. Nejlepší mlátička Injustice God Among Us. Nejlepší závodní hra Forza Motorsport 5. Nejlepší DLC Far Cry 3 Blood Dragon. A Mark IV Cyber Commando, who's part man, part machine. Nejlepší hra na Xbox Brothers A Tale of Two Sons. And I can run down and get up here. And with little brother push his button, he will start to wave. Nejlepší hra na PlayStation The Last of Us. Nejlepší hra na Nintendo Super Mario 3D World. Nejlepší hra na PC Gone Home. Dear Katie, I'm sorry I can't be there to see you. I'm just sorry. Nejlepší hra na handheld The Legend of Zelda Link Between Worlds. Nejlepší casual hra Animal Crossing New Leaf. Dříve kolébka civilizace a dnes druhořadý trh. Nemluvím o ničem jiném než o staré dobré Evropě. Jak jinak si může člověk interpretovat neochotu firem zavést nejnovější služby a technologie na starý kontinent? Naposledy například Gaikai. Služba zaměřující se na cloudové hraní, což znamená, že si Battlefield 4 pustíte i na tabletu, pokud máte dost silné připojení k internetu, protože všechny výpočty za vás udělá vzdálený server. No tak, tito pánové nedávno oznámili, že tato služba se do Evropy podívá nejdříve v roce 2015. Gaikai je služba, která má zajistit zpětnou kompatibilitu u konzole PlayStation 4 a na E3 to byl jeden z hřebíčků do rakve naprosto zpackané prezentace Xbox One. Jak vidno, nevěřte všemu, co se na prezentacích řekne.
Jste šikovní modeři, grafici, programátoři a podobně? Pokud ano, Bohemia Interactive pro vás připravila soutěž o 500 000 euro. A podle mého názoru se jedná i tak trošku o konkurs do jejich studia, které stojí naposledy za Armou 3. Kategorie, pravidla a podobně si můžete přečíst přímo na stránkách soutěže. Řekl bych, že pro všechny, kteří o tvorbě módu něco vědí, by měli zkusit své štěstí. A jestli ne, v hlavní kategorii, tak alespoň nějaké z těch vedlejších. Pokud z tohoto někdo bude těžit, budou to jedině modeři, protože taková motivace nakopne k nejlepším výkonům a hlavně ta zkušenost je se krátká a jednoduše k nezaplacení. Pokud se do soutěže hlásí i některý z mých fanoušků a diváků, tak vám přeji hodně štěstí. A pokud byste chtěli pomoci s propagací vašeho projektu, v klidu se na mě obraťte. Pětasedmdesát procent všech prodejů konzolí na českém trhu urval pro sebe Xbox 360 v období od konce října do konce listopadu. Zpráva bohužel neříká, kolik kusů to bylo celkem, což je obrovská škoda, protože to by mě opravdu zajímalo. Za dva týdny na trhu slaví PlayStation 4 další mezník, a to 2 miliony prodaných kusů, čímž vychýlilo poměr sil na bojišti ve svůj prospěch. Vzhledem k tomu, že všude po Evropě se konzole prodává rychleji, než ji stíhají vůbec naskladňovat, tak nás čeká velmi zajímavé zápolení i v dalších týdnech. Day. I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep me Minulý týden zemřel Nelson Mandela, a tak by mě zajímalo, co o tomto muži víte. Prosím, nepoužívejte wiki ani jiné zdroje, používejte jen svou hlavu a paměť. Pokud nevíte nic, nevadí, přečtěte si o něm, rozhodně vám to neskrátí žíly a vy se naučíte něco nového. Jako vždy se na vaše odpovědi budu těšit v komentářích pod videem. A teď ještě jedna smutná zpráva. Bohužel nebude herní šílenost, protože jsem ji nestihl natočit. Proto se s vámi pro dnešek loučím a mějte se krásně, skladejte básně a u dalšího dílu našeho herního pořadu RPG neboli rohlíkovy pondělní glosy se uvidíme zase příští týden.